Zatímco pardubický Ritter Open již poznal jméno svého vítěze, v Ústí nad Orlicí se mezinárodní tenisový turnaj o body do žebříčku ATP rozbíhá. Definitivní tečku za letošním druhým ročníkem obou klání udělá 9. července finálový zápas. Na pardubických dvorcích byl napsán velký tenisový příběh. Orlando Luz z Brazílie prošel z kvalifikace až do finále turnaje Ritter Open. V cestě za titulem mu stál Němec Peter Torebko. Hráč ve žlutém získal úvodní dva gemy, ale v dalších šesti byl lepší Orlando Luz a ujal se vedení 1-0 na sety. On se najednou výrazně zvedl a zlepšil svou hru. Zahrál do kurtu spoustu míčů, kdežto já každý druhý pokazil. Dnes jsem velmi dobře podával. Měl jsem slušný forehand, ale mou největší zbraní byla hlava. Byl jsem perfektně soustředěný na zápas. Pohodu ze závěru prvního setu si Luz uchoval i na začátku druhé sady. Torebko se snažil zápas dramatizovat, ale 18-letý Brazilec, který byl loni juniorskou světovou jedničkou, si už výhru vzít nenechal. Svého o 10 let staršího kolegu porazil po druhé 6-2 a mohl se těšit na pohár a odměnu 3 600 dolarů. Bude to jedna z mých nejkrásnějších vzpomínek. Nikdy jsem v České republice nehrál a když jsem tady získal svůj první titul mezi dospělými, tak doufám, že se sem brzy vrátím. Poražený finalista byl smutný nejen z výsledku, ale také ze svého výkonu, který podle něj neodpovídal velkému zápasu. Stává se, že vám zápas nevyjde. Já už jsem odehrál tisíce špatných utkání, ale mrzí mě, že jsem divákům nenabídl lepší podívanou. Zatímco v Pardubicích byl vítěz korunován, v Ústí nad Orlicí se boj o body do žebříčku ATP rozběhl po odehrání turnaje partnerů a zaměstnanců titulárního sponzora. My máme mezi našimi zaměstnanci spoustu aktivních tenistů a samozřejmě mezi partnery se najde pár lidí, kteří by si chtěli zahrát, takže proto tento turnaj pořádáme. Ritter Open Ústí nad Orlicí má za sebou kvalifikaci. Z té do hlavní části turnaje postoupilo 8 hráčů. Mezi jinými i Češi Petr Hájek, Ivo Panák, Michal Franěk a Slovák Samuel Hodor. V jednom z úvodních duelů prvního kola se z vítězství po třísetové bitvě radoval Ivo Minář, vítěz Ritter Cupu z roku 2011.